Kolib nevěstu. Ale já na to nejsem před lidma zvyklý. Tak si zvykneš, no tak, Karle, polipí. Když na to není zvyklý, tak to musím změnit. Josef, měl bys už začít s přípitky. Dobrá. Milí přátelé, připíjím šťastným novomanželům, Inze Helmzové Weissové, novému členu naší rodiny a svému synovi Karlovi. A protože se rodina Weissova a Helmzova teprve teď poznávají, další přípitek patří našim novým příbuzným, paní Helmzové a panu Helmzovi. Na zdraví. Na zdraví. Jejich synu Hanzovi a všem jejich příbuzným a přátelům. A nyní připíme mému bratrovi Mojžíšovi Weissovi, který přijel kvůli tomuhle nádhernému dni až z Varšavy. Mojžíši. A milým rodičům mé ženy, paní Palicové a panu Palicovi. Míň řečí a víc šampusu. Mojžíš Weiss, promluvil si někdo s tvou sestrou, když provedla tohle? S ní se nedá mluvit. Tati, teď si na řadě ty. Já se obávám, že naše rodina není tak slavná jako vaše, doktore Weissi. A ne, pane Helmsi, jsme všichni přátelé, dobří Berlíňané. Mojžíš taky? Tak já taky připijím novomanželům, svý milovaný ženě a svýmu synovi Hanzovi, který právě slouží vlasti. Pro mladýho muže nejlepší výcvik, u který zbraně? U pěchoty. Já byl taky u pěchoty. Kapitán, druhý berlínský kulometný pluk. Císař mi dal tohle. Železný kříž, první třídy. Takže to je všechno, co jsem chtěl říct. Přeji všem mnoho zdaru a štěstí. Tak, Karle, pojďme zjistit, jestli umíš líp tančit nebo líbat před lidma. Zatančíme si? Ne, já nesnáším tvoji voňavku. Já žádnou nepoužívám. Já tak voním od přírody. Mel. Ještě jednou gratuluji. Ale Mojžíši, já vím, co si myslíš. Není to zrovna židovská svatba, viď? Civilní obřad, žádné rozbíjení skleníček. Josefe, já to chápu. Nesmíš nás odsuzovat, Mojžíši. Velké svátky ještě držíme. Prosím tě, neomlouvej se, jsem šťastný, protože je Karel šťastný. Strýčku Mojžíši, zatanči si se mnou. Ale Aničko, já jsem moc špatný tanečník. Prosím tě, pojď, pojď. Budeš. Tak pojď. Budeš toho litovat, uvidíš. Jsi šťastná, Berti? Když je šťastný Karel, tak ano. Neodpověděla jsi mi. Odpověděla jsem, jak nejlíp umím. Je z nich krásný pár a její rodiče jsou moc milí. Podívej se, jak je Karel zamilovaný. Ano, já to vidím. Mojžíš, Helmsi? To se nás netýká. Je to dobrá rodina. Co pak nečteš noviny? Inga se dostala do něčeho, čeho může litovat. Bude jí dobře. Milere, to jsou dobrý Židi. On je lékař a ten starý pán je válečný hrdina. Škoda, že jste tu svatbu o pár měsíců neodložili. Proč myslíš? Kolujou zvěsti, že strana brzy smíšená manželství zakáže. Ušetřilo by vám to spoustu trápení. Netvař se tak zděšeně. Třeba se nic nestane. Vypijte si tohle, to je jen reakce na nikotin. Čaj, to je starý, osvědčený lék. Jak je vám? Líp, děkuju. Já šampus snáším, ale spolkl jsem asi tabák. Oh, Hanzi, ta uniforma z tebe chlapa neudělá. Byl od jak živa slabý na žaludek. Doufám, že ho v té armádě dobře krmějí. O tom jsem přesvědčen. Kromě toho, teď máte doktora přímo v rodině. Promiňte. Jaký jste doktor, pane Weiss? Výborný. No tak rudy. Doktore Weiss,
A jsem praktický lékař, mám malou soukromou kliniku. Uvažoval jsem, jakou máte praxi, když je váš bratr Polák. Jsem původem taky z Polska. Ale praxi máte v Berlíně. Pokládám se za stejného Němce jako moje žena. Studoval jsem medicínu tady. A jako Polák, co si myslíte o současné politické situaci? Nikdy se nebavím o politice, příteli. Na nějakou novou léčebnou metodu vám svůj názor řeknu, ale na politiku nikdy. Dneska je to v armádě zřejmě úplně jiný než dříve. Byl jste ve Francii? Ovšem, Verdun, Chamendame, Metz. Modleme se, aby jsme už nikdy nemuseli bojovat, už žádný války. Připijím vašemu názoru. Polní maršál von Hindenburg, to je vzor důstojníka. Odvážnej, chytrej. Ten děda? Dodnes jeden z nejlepších. Takový lidi by si měli vzít na starost Německo, generálové. Však se jednoho dne o tu bandu postaraj. Jakou bandu? Vždyť vidím, co pod klopou nosíte. Pár dobrých vojáků a potáhnu. To je úžasný, ty máš v rodině militaristy. Děda si myslí, že je pořád v uniformě. Maminka říká, že by měl znovu rukovat. Jak to vypadá v Polsku, Mojžíši Vajsi? Máme v Varšavě lékárnu, mě se můžete leda tak ptát na recepty. Dnes jste všichni našimi hosty. Tak už dost politiky. Co kdybychom si zaspívali? Karle, řekni harmonikáři, aby nám zahrál něco moc hezkýho. Něco, co všichni známe, co například Lorelei. To se nedoporučuje. Zahrajte. Heine se přece při svatbě hodí, ne? Madam, já mám tu píseň také rád, ale... Prosím, hrajte. Taky ji miluju. Je to tvůj míč? Jen počkej, Rudy, to si s tebou vyřídím. Promiňte, mám v ordinaci mírný nepořádek. To nevadí, pane doktore. Paní Dorfová, zjistil jsem, že máte systolický šelest. Nepatrný, takřka neslyšitelný. Není to nic, z čeho byste si měla dělat hlavu. Doktore, dá se s tím něco dělat? Dám vám něco na vaši chudokrevnost, která s tím šelestem souvisí. Nesmíte se ale přetěžovat. Mírný pohyb nevadí. Pohybu se nebojím, máme dvě malé děti, doktore. Marto, mohli bychom si vzít na pár dní v týdnu služku? Eriku, to si teď nemůžeme dovolit. No hlavně to nepřehánějte. Nesnažte se být dokonalá berlínská hospodyňka, která celý den jen drhne a žehlí, na to jste příliš hezká. A samozřejmě mi dejte vědět, kdyby ta slabost nepřestala. Rád bych vás viděl za měsíc znova, ano? Víte jistě, že to není nic vážného. Chci to vědět, pane doktore. Čestné slovo. Říká se tomu šelest prvního stupně a lidé s ním mohou naprosto normálně žít. Odstraníme tu chudokrevnost a budete stejně tak zdravá, jako jste krásná. Dorf? Nejste příbuzný s Dorfovými, co měli na Kleinstraße pekařství? Já jsem jejich syn. Tak proč jste to neřekl, ne? Můj manžel se nerad odvolává na stará přátelství, doktore. A proč pak? Léčil jsem ho, když měl v 10 letech spalničky. Jak se mají vaše rodiče? Tatínek před několika lety umřel, o pekárnu přišel za krize a maminka teď žije v Mnichově. Ach, to je mi líto. Dobře se pamatuju na ty báječné štoly. Otec je pekl každý čtvrtek. Myslím, že ve středu. Já jsem je roznášel. Asi máte pravdu. Škoda, že ty těžké roky tolika dobrým lidem ublížily. Proto jsem na svého manžela hrdá. Marto, prosím tě. I když o všechno přišel, přežili jsme to. Máte být nač hrdá. Dejte mi vědět, jak vám je. Ten lék by měl pomoct a nebojte se. Děkuji vám, pane doktore. Naschledanou. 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 Kdo je další? Pan Levy, prosím. Hledá se skladník, pomocní kuchaře, noční hlídač. Nic moc pro právnický mozek. Trpělivost, Eriku. Trpělivost. Marto, nevím, jak zaplatím ty návštěvy u doktora. On tě počká, dokud nenajdeš místo. Ale já nechci takhle žít.
S nezaplacenými účty prosit lidi o pomoc. Můžeme si vypůjčit od našich. Už mi to půjčování leze krkem. Oh, miláčku, jsi moc skromnej. Neumíš lidi přesvědčit, jak jsi chytrej. Máš pravdu. Byl jsem v ročníku mezi prvními 10 a jsem bez místa. Tak co, kdyby jsi zkusil něco jiného než práva? Ty má nezdolná ženuško. Kam se hrabe tvůj srdeční šelest a tvou vůli? Pojď, pozbu tě na zmrzlinu. Doktor Weiss říká, že se máš dobře živit. Eriku, neměl bys moje návrhy tak odbývat. Holčičko, navrhuješ mi pořád jedno a to tež. Ano, dovol mi mustříčkovi. Aby promluvil s Heidrichem o chytrém mladém příteli právník Weidorfovi. Aspoň mu dovol, aby ti s ním sjednal schůzku. Marto, já nemám pro politiku nadání. Tatínek byl socialista a já se mám dát k lidem, kteří mu při demonstracích rozbíjeli hlavu? Doby se mění. Eriku, ve straně je dnes spousta tehdejších odborářů. Vím, že tě politika vůbec nezajímá a že nenávidíš byrokracii. Prostě jsem k ničemu. To není pravda. Ach, Eriku, já tě tak miluji. Přála bych tobě i dětem jenom to nejlepší. Heidrich se na mě podívá a udělá ze mě byrokrata. Oho. Nejsem žádný bojovník, nemám rád zbraně, nemám rád průvody. Jsem pekařský synek, který se propracoval na právníka. A vzal si ženu hezčí a hodnější, než si zaslouží. A která se bude trápit. A ublíží svýmu srdíčku, když jí manžel tu laskavost neudělá. Vyhrála jsi. Půjdeme? Dorf Erik, 24 let, narozený v Berlíně, absolvent právnické fakulty. Bez stranické příslušnosti. Ano, až do téhle chvíle. Proč ten náhlý zájem? Potřebuju místo. Tohle je příjemná změna. Nevíte, kolik patolízalů musím vyslechnout. Chvastounu pokrytců, co přetékají láskou ke straně, k vůdci, k říši. Je to úleva mluvit s někým, kdo prostě hledá místo. Já si vážím strany i toho, co říká a dělá vůdce. Samozřejmě. Seďte. Mladý právník s dobrým vzděláním, který se nemůže uplatnit ve svém oboru, protože tam sedí nějaký žid nebo socialista. Já nikoho neobvinuji. Proč ne? Známe své nepřátele. Co víte o nás? Že jste policejní rameno státu, vnitřní a vnější bezpečnost. Přiznávám se, že mi dělá potíže rozeznat od sebe SS, SD a gestapo. Nám taky. Nevadí, řídím je všechny. Pod laskavým vedením Reichsführera Himmlera, samozřejmě. Váš vztah k židům? Neutrální. Mám rád upřímnost. Doufám, že mě nepovažujete za upřímného hlupáka. Vůbec ne. Ten slepý fanatismus pravověrných je obdivuhodný. Ale občas je třeba být neutrální, analytický, chladnokrevný. Protože světové židovské spiknutí, bolševismus a kapitalismus, které se spojily proti Německu, je analytická záležitost. To, že židé znečišťují rasu, že pronikají do života našeho národa, zrazují germánské ideály, to je realita, Dorf. No, já jsem vůdce četl. Tak víte, jakou důležitost přikládá naší rasové politice. Je ústředním bodem našeho programu. Tím, že se postavíme proti židům, vyřešíme celou řadu problémů ekonomických, vojenských i správních. Ano, pane, jestli budou všichni souhlasit. Je to vzrušující vyhlídka. Některé představy, které jste získal na fakultě, musíte zapomenout. Připouštím i jiný názor. Výborně, fandím těm, kteří jsou jiným názorům přístupní. Zvlášť, když jim to výborně myslí. Byl jste mezi prvními 10. Dostal jste pochvalu od profesora? Bojím se, pane, že nejsem vojenský typ. Jak živ jsem z ničeho nevystřelil, uniformu jsem od skautských let nenosil. To je na tom to nejlehčí. Uniformu si dokáže navlíct každý idiot. Pošlu vás do osobního oddělení, tam si vás prověří. Prověří? No, pouhá formalita, rasová čistota, členství ve stranách. Předpokládám, že byste sem nevkročil, kdybyste nebyl čistý. Toho se bát nemusíte. V jistém smyslu riskuju krk. Hitler řekl, že neustane, dokud nebude pro každého Němce hanba být právníkem. To byl vtip. Vítám vás. Děkuju vám. Heil Hitler. No, výborně. Dokonce bez vyzvání. Heil.
podívej se na tatínka. Bárto, prosím tě, je moc těžký, než aby to mohla tahat. Petře, jak se ti líbí tatínek? Oh, Petře, vždyť je to tatínek. Ta uniforma je na něj moc. No a na mě taky. Eriku, vypadáš jako hrdina. Ty boty trochu tlačej. Ještě, že je nemusím nosit pořád. Ale to musíš. Lidé si tě budou vážit. V krámech to jistě poznám. Budeme dostávat nejlepší maso. No, ty mazaná berlíňanko. A proč by ne? Když má člověk možnost získat moc a vliv, proč toho nevyužít? Ano, proč ne? Petře. Petře, to je tatínková uniforma. Bojím se, že můj první den u policie nedopadl nejlíp. Je to jako věv Iliadě. Hektor si nasazuje třpytnou přilbu s chocholem a jeho hošiček před ním zděšeně couvá. Křičej se zděšen pohledem na otce svého. Dál už si nevzpomínám. Hektor snad prosí Dia, aby nadal synka větší odvahou. Však já vám ji oběma dodám. Kdo je na řadě? Pan Dorf. Prosím. No, prosím. Zřejmě jste přišel kvůli své paní. Škoda, že jsem ji od té doby neviděl. Je v pořádku. Občas jen trochu unavená. Ten šelest nebyl nic vážného, ale musí na sebe dávat pozor. Přicházíte jako pacient vy? Ne, jako pacient ne. Tak tedy proč? Tajná policie. Poručík Erik Dorf. Co jsem provedl? Vy znáte Elku Gutmanovou? Ano, naše bývalá služebná. Doktore Weissy, víte, že nesmíte léčit árijské pacienty? A promiňte, udělal jsem to ze zvyku. Mýval jsem rozsáhlou árijskou klientelu, včetně vás a vaší paní. Nerad k vám přicházím takhle, ale je to pro vaše dobro. Jistě chápu. Obyčejně tyhle věci nevyřizuju, jsem v administrativě. Návštěvy v bytech neděláte, jste specialista, že? Ano. Něco takového. Někdo mi řekl, že jste ošetřil árijku. Je lepší, když vás upozorním já, než někdo jiný. Nevím, co si o tom myslet. Před několika lety vyšetřoval jsem vaši paní, psal jsem jí recepty v téhle ordinaci, byl jsem váš rodinný lékař. Proč pak jste neodjel z Německa? Chudák přece nejste. To je otázka. Jeďte. Zmizte, dokud je čas. I Židi jsou nemocní a potřebují lékařskou péči. Kdyby všichni doktoři odjeli, kdo by se jich ujal, zůstali tady jen chudí a staří. Doktore, bude to pro vás čím dál horší. Oč horší to může být? Už nejsme občané, nemáme zákonná práva. Náš majetek nám může být zkonfiskován. Nesmím pracovat v nemocnici, nedostávám léky. Ptám se vás ve jménu lidství, co nám ještě můžete udělat. Nechoďte za mnou, abych vám pomohl. Tak to se nesmím dovolávat bývalých přátelských styků? Ne, nesmíte. Osobně proti vám nic nemám. Jeďte.
se lehko řekne. Tati, takhle jsem vpadnout. My tady s maminkou zkoušíme. Anna má pravdu, mělo to být překvapení k narozeninám. A ke všemu tvůj nejmilejší Mozart. Ty máš rád ty nejtěžší skladby. Bylo to vynikající, neumím si představit, že by to někdo zahrál líp. Ano, můžeš nás nechat samotné, musím si s maminkou promluvit. Vsadím se, že vím o čem. Pojedeme nebo zůstaneme? Ano. Pamatuješ se na Dorfovi? Na toho pekaře? Mhm. To jsou ti, co jsou mě tak pečoval a co jsou ti tolik dlužní? Právě mě navštívil jejich syn. Aby zaplatil dluhy? Mladý Dorf je teď u tajné policie. Přišel mě upozornit, že nesmím léčit Árijce. Řekl mi, že bychom odtud měli odjet. Jak je laskavý. Ber to. Možná, že bychom se měli odstěhovat. Trvá to už moc dlouho. Měli jsme odjet už před 3 roky, hned po Karlově svatbě. Co to povídáš, Josefe? Že jsme zůstali kvůli mně? Ale ne, miláčku, to ne. Rozhodli jsme se přece společně. Josef, jen si nic nenalhávejme. Řekla jsem ti tady, v tomhle pokoji, když ty útoky začaly, že je to moje vlast, stejně jako jejich. Já se těch barbarů nebojím. Nemusíš si nic vyčítat, potřebují mě tady. Podívej se na ty lidi v čekárně. Nechápu, proč ti nacisti pořád tvrdí, že všichni Židi jsou boháči, co moji pacienti. Ty jsi můj milovaný manžel. Je pravda, to rozhodnutí jsme udělali oba. Možná, že se to zlepší. Hitler je jenom další politik. Co pak nás tvůj otec neujistil, že to pomine? A donutil tě, abys ospravedlnil mou bláhovost. Třeba ještě není pozdě. Víš, ten železničář, kterého zná Inga? Promluvíme si o tom později. Když ne, mi aspoň děti musí pryč. Už tu nacistickou hru hrajeme moc dlouho, Berto. Váhali jsme a čekali na další ránu. Když si vzpomenu na Karla, Annu a na Rudyho. Však to přežijeme. Tohle je přece země Beethovena, Schillera a Goethe. Na neštěstí žádný z nich není právě u moci. Zavolej Karlovi a Inze. Pozví na večeři. Musíme si znovu o tom všem pohovořit. To byla surovost. Proč jste to neodpískal? Židáku.
Tak už dost. Pajsi, Ulrichu, nechte toho praní. Typický židák, pere se nefér. Tak pojď, Ulrichu, vyřídíme si to mimo hřiště. Jak to, že za ně ještě hraje? Pusťte mě! Má pravdu, Vajsi, ven. Co tím chcete říct? Hrál jsem letos ve všech zápasech. Jsi vyloučený, protože se pereš. Ale to je sprostý! Vajsi, opust hřiště. Promiň, Rudy. Můj známý železničář mi řekl, že byste se snad mohli dostat ven. Ale bude to stát hodně peněz. To by se dalo zařídit. Kam nám navrhuje odjet? To neříkal. Odjet se už nedá nikam, tati. Víš to jistě? A co Francie, Švýcarsko? Švýcarsko židy vrací, Francouzi taky. Nikdo nás nechce. To je fakt. Povídá se, že i Spojené státy přijímají míň německých židů, než připouští kvota. Už jich několik vrátili. No a co? Máme jeden druhýho. Nemám pravdu, mami? Ovšemže, Aničko. Já se tak stydím. Snad s tím člověkem promluvím znova. To nemá smysl, čekali jsme moc dlouho. Třeba by mohli odjet jen děti. Co ta organizace, která posílá děti do Anglie a do státu? Josefe, ta už je dávno zrušená. A co utíct do lesa a schovat se? Zkusme to na ambasádách, u Američanů a Angličanů. Mohli bychom do Polska, vlastně jsem ještě polský občan. Slyšel jsem, že je to tam stejný jako tady. Nikam nepojedeme, ani nápad. Aspoň prozatím ne. Maminka vždycky prosadí svou. Protože má vždycky pravdu. Hitler má Československo, má Rakousko. Tak co by ještě chtěl? Má co dělat, aby strávil všechny ty rakouský dorty a český pivo. Ty tomu věříš? Je to politik. Veškerá nenávist k židům je jenom politika. Jakmile bude mít to, co chce, tak na nás zapomene. To je asi pravda. Někteří proti nám nejsou, je to jen politika. Můj otec říkal, že generálové nesouhlasí s tím, co se děje. S těmi ohavnostmi. Ano, podle mě můžeme být optimističní. Ano, sklid se stolu. Pomůžu jí, maminko, nevstávej. Spavělý vražetný čin mezinárodního židovstva, které se spiklo. Zasil to, Rudy? Ve střelci byl zjištěn Herschel Grispan, polský žid, který chladnokrevně bez jakékoliv příčiny zastřelil pana von Ráta. Už nám hlásili spontánní demonstrace proti židům. Rozhněvaný německý lid povstal, aby vraždu pana von Ráta pomstil. Rudy, zavři to. Ne, já to chci slyšet. Pan von Rát byl postřelen před velvyslanectvím. Lékaři prohlásili, že jeho stav je kritický. Výborně, měl jsem ho zabít. Další lékařskou zprávu vydají... Rudy, vypni to! Tuton. Rudy, udělej, co matka chce. To nic, to nic. V okolí si měli divar. Zbabělci. Haló? Ano, u telefonu Dorf. Ach, ne. Ano, hned jsem tam. Špatné zprávy? Von Rád právě zemřel. Och, chudák. Jdu na velitelství. Musíme přikročit k jistým bezpečnostním opatřením. Tati, ty zlí lidi von Rata zabili? Ano, Petře, ale potrestáme je. Židi ho zabili. Oni jsou zlí. A tatínek ty zlí lidi potrestá. Proto má revolver. Připadám si s tím revolverem tak hloupě. To je symbol, Eriku. Nikdo nečeká, že s tím někoho zastřelíš. No taky doufám, nejsem si jistý, jestli vím, z kterého konce se střílí. Už to začalo. A co? Odveta. Říká z bezpečnostní opatření. Goebbels už hodně dlouho pomýšlel na něco takového. Heydrich ho bude muset udržet v mezích. Jenom doufám, že to nezdržíme povýšení. Jsou to skoro 3 roky, jsem na tom pořád stejně. Měl jsem dostat Hauptstuhlführera. Ale Heidrich bude teď mít jiné starosti. Teď na něj můžeš udělat dojem. Miláčku, přestaň už vysedávat v koutě. Jsi chytřejší než všichni ti rabijáti, kterými je obklopený. Marto, já přece nejsem pouliční rváč.
Nerad se peru a nerad říkám jiným, aby se prali. Ale za to ti to myslí, Eriku. Jsi právník, člověk, který zná zákony a rozumí lidem. To on ví, jenomže... No tak promluv. A přestaň dělat Heidrichovi poskoka. Poraď mu. Heidrich moje rady nepotřebuje. Je geniál. Tak mu pomáhej. Povzbuzuj ho. Eriku, on ví, jak jsi chytrej. Jenom od tebe chce činy. Ano. Činy. Mami, přijdou ty zlí lidi sem? Ne, Petře. Nám se nemůže nic stát. Pajdavej pletichář Gemmers! Poštval ty svoje hrdlořezy a psychopaty, aby tloukli židy a vypalovali domy bez jakéhokoliv systému. Dostal k tomu rozkaz. Pochybuju. Chce si udělat jméno, chce dostat pochvalu od vůdce. Ale není ta odplata nutná. Ano. Ale právě nám spojenci podepsali Mnichovský pakt. Jsme slušní a míru milovní, že ano, Dorfe? I zahraniční tisk o nás začal psát hezky, ale po téhle akci vyplavání domů blbec Goebbels! Dovolte, abych podotkl, že to ani není v jeho kompetenci. My jsme policejní složka. Kdyby vypalovali synagogy naši uniformovaní příslušníci, bylo by to horší. Tak ať to udělají jako civilisté. Žádné stranické standardy, žádné označení a rozhodně žádné uniformy. Ne gestapo, SASS. Spravedlivě rozhořčený německý lid povstal proti vrahům. Tedy činy civilistů, aby se tak řeklo. Ano. Rozhořčení občané. Samozřejmě, musíme dát policii na vědomí, aby nezasahovala. Mohli bychom policejní jednotky upozornit, aby reagovali odpovídajícím způsobem, to znamená ruce pryč. Udivujete mě. Báječný nápad. Začínám oceňovat, co takový bystrý právnický mozek dokáže. Děkuju vám. Vydejte ten rozkaz. Řekněte jim, aby si vzali obleky. Ale pozor, německý majetek nepoškozovat. Kdo se postaví na odpor, zastřel. Rozkaz. Přineste mi laskavý materiály k povýšení Erika Dorfa. Kapitán Heinrich Palíc! Policie! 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 Kapitáne Palici, jen bubnujte! Povít, kapitáne!
desítkách německých měst trestají rozhořčení vlasteneční občané, židovské spiklence a bolševiky, kteří Mami, jsou podezřelí ze spoluúčasti. Co se stalo? Tatínka? Židy, kteří se pravděpodobně podíleli na útoku na pana von Ráda. Ne, zamkni dveře. Úřady nás ubezpečili, že viníci budou spravedlivě potrestáni. Děti, běžte pryč. Ne, zůstaň tu taky. Mami, co se děje? Zmlátili a odvedli pryč dědečka. Většinu obchodů v jejich ulici vypálili. Je raněn? Maminka neříkala. Josefe, co budem dělat? Doufám, že se Karel s Ingou dostali domů v pořádku. Policie, zavolám kam. Policie? Ta to přece dělala s nima. Jdu pro dědečka sám. Ne, ne, počkej. Počkej. Musíme v klidu počkat. Počkej, dokud to neskončí. Čekat můžeš ty, já ne. Rudy! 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 Nemůže se přece s nimi prát, chtějí zabíjet. Jediné, co potřebují, je záminka. Tatínek má pravdu, nesmíš je provokovat. Těch záminek mají až až. Rudy! Rudy, chodičkej na mě! Ano! Ano, ano, já ti zakazuju! Podívej, kde je s nima. Pokoje? Drž hovu! Dobře víš, co seš! Lump, to seš! Ach, Rudy! Lump! Lump! Zůstaň tady. Přivedu ho. Lump! Nechte ho, je raněnej. Přeči do toho. Puste ho, je starý. Když se chcete prát, tak se perte se mnou. Tak pojď! To je švagr Ingy, Rudy Weiss. Pustíme je, ano? Nemotejte se na ulici, Weissi! Ublížili ti hodně. Ne, já něco vydržím. Však to přežiju. Heinrichu! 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 Miláčku! Miláčku! Lumpové. Maminko, maminko, maminko. Moje knihy. Moje knihy. Běž nahoru, dědo, já to uklidím, běž. No. Slyšíte? Wagner. Genius.
Chci podat hlášení. 630 mrtvých. A kvůli tomuhle zahraniční tisk přece křik nespustí. 70 synagog vypáleno. Přes 800 židovských obchodů a podniků zničeno. Zatčených? 30 tisíc. 30 tisíc, to bude Buchenwald přes noc plný. A tisk tomu už dal jméno. Křišťálová noc. Noc rozbitého skla. Skleničku? Ne, děkuji. Vy nemáte žádné zlozvyky, Wittedorfe. Nepijete, nekouříte. Ideální otec rodiny. Myslím, že jsme tou křišťálovou nocí píchli do vosího hnízda. Protesty budou. Možná, že odvetná opatření, bojkot a tak dále. Ještě něco? Nijak moc. Málo vlád se bude angažovat kvůli židům. Židi byli vždycky lovná zvěř. Skoro to vzbuzuje dojem, že tu jsou morální důvody, proč je trestat. To je báječné. Morální důvody. Promiňte, jestli jsem řekl nějakou hloupost. Vůbec ne. Morální důvody. A náboženské důvody? A především rasové důvody. Smím se už vrátit domů? Mhm. Saskio, moje lásko. Jakže? Saskie. Rembrandtova žena. Nikdy ho neomrzelo jí malovat. No, protože neměl modelky. Realistka jako vždycky. Asi platí jedno i druhé. Jenomže já nejsem Rembrandt. Jsem nezaměstnaný reklamní malíř. Ale to nesmíš říkat. Je to pravda. Tatínek to ví. Chtěla bych studoval medicínu. A já snil, že ze mě bude další Picasso. Karle, ty jsi výborný malíř. Průměrný. Hingo, prosím tě, zůstaň sedět. Nevydělám ani na chleba. Židy dneska nikde neberou. Agentury o nás nemají zájem. Nedostal jsem zakázku kolik měsíců. Nějak se už protlučem. Vždycky jsme to zvládli. Bože, jak tě miluju. Ne víc než já tebe. Šla bys si zase sednout, prosím tě? Ne. Ingo, pro mě už tady není život. Já nechci, abys kvůli mně byla nešťastná. Tohle nebudu poslouchat. Karlíčku. Ta tvoje vychovaná matka tě úplně odnaučila bojovat. Podívej se na mě. No tak. Vidím nejkrásnější děvče z celého Německa. A ty jsi pěkně umíněný. Já ti seženu úplně nové doklady. Ingo. Odstěhujeme se někam, kde nás vůbec nikdo nezná. Dobrém, do Hamburku. Ingo. A ty budeš pracovat. To jsou sny, teď je to stejné po celém Německu, Ingo. Mnichovská synagoga zničena požárem. Skupinky občanů, rozhorčených tím, že Židé ovládají banky i tisk, napadli dnes židovskou čtvrť a zničili. Už dost. Ingo, miláčku. Musíš ode mě pryč. Kvůli vlastní bezpečnosti. Polib mě. Tím se svět nezmění. Přestaň.
Policie. Ptají se po Karlovi. Mami, měla jsi nás varovat. To nemá cenu, jsou všude kolem policajti a hnědý košile. Měla jsi nás zapřít. Aby nás zavřeli, že schováváme jednoho z nich. Inko, ty nás přivedeš do neštěstí. Weiss, Karel. Ano. Půjdete s náma, máte na to 10 minut. Co udělal? Proč ho odvádíte? Formální výslech. Ne, co udělal? Co vlastně provedl? To já nevím. Plním jen rozkaz. Pár hodin vyslýchání a vrátí se domů. Jsem připraven. Ne. Ne, já tyhle formální výslechy znám. A ty návštěvy na policii taky, kdo tam jde, ten se už nevrát. Ingo, nic se mi nestane. Jsem jeho žena, půjdu s vámi. Jak chcete, madam, ale zůstat tam nesmíte. Jdeme, Weissi. Rychle se spoj s Hansem. Někteří z jeho známých by nám mohli poprosit, aby nám pomohl. To neudělám. To s nám nadrobila ty. Jen ať si Židi vypijou, co napáchali. Ale ne my, ne naše rodina. Ingo, nechoď s ním! Tebe nechtěj! Ingo! Pro tebe nepřišli! Ingo! Pozor, doktore. Ti vás pěkně zřídili. Bylo jich 6. Zničili mi tiskarský list, rozbili typy. Známá historka. Obchod mého tchána taky. Před ním není se kam schovat. Ale prý to nejhorší je za náma. Göring se kvůli těm výtržnostem naštval na Goebbelse, protože na sebe strhnul pozornost. Tak ty svý vlčáky stáhl. Pane Levy, já už nevím, co je pravda. Tohle to věčný pronásledování Židů, co jsme jim udělali, vždyť ta záležitost s ukřižováním Krista je tak stará. Řekl bych, že nacistům je Kristus i jeho učení úplně fuk, ale já přece nejsem teolog, jenom praktický lékař. A je to, to se zahojí. Promiňte. Josefe. Hned jsem zpátky. Mami. Teď máte domov tady. Přišli jsme o všechno. Směli jsme si vzít jen tohle. Všechno jim ukradli, hrdinové. Tady budete v bezpečí. Mami. V Karlově pokoji vám bude dobře. Nemáme právo vám všechno stěžovat. Nemluvte hlouposti, pro nás je to čest, že tu budete. Prosím vás, děti, odneste to do Karlova pokoje. Nedává to žádný smysl. Německo potřebuje silnou ekonomiku. A my přece tvoříme její součást. Dědo, pomůžu ti vybalit. Chudák dědeček. Rudy. Doktor Weiss? Inga. Karel? Ano, rozumím, ale co říkali? Co ti řekli? Vůbec nic. A má za tebou někdo z nás přijít? Dobře. Co se stalo? Karlovi se něco přihodilo? Právě teď ho zatkli. Je na hlavním policejním velitelství. Inga je tam s ním a pořád čeká. Zavolá znova. Mami, Karel přece nic neudělal. Máš pravdu. Uvidíte, že ho pustí. To je trest za mou hrdost, za mou paličatost. No, ne. Musím se postarat, aby tatínek s maminkou měli pohodlí.
Rudy, zaskoč nakoupit. Seznam je v košíku. Ano, mami. Zkus si trochu odpočinout. Dám ti něco na uklidnění, ano? Je mi dobře. Ordinaci na tebe čeká pacient. To je pravda. Dobrý? Dobrý. Sprosťáci je hnusný. Nač půjdeme? Na Bohému? Na Traviatu? Heidrich nás totiž pozval do opery. Oh, Eriku, budu celá nesvá. Těch bohatých ženských ve večerních šatech. Ty budeš ze všech nejhezčí. Musíme chodit víc do společnosti, Marto. Mně stačí, když se můžu starat o děti. A vést manželovi domácnost. Hauptstunfírerovi Dorfovi. Je to neuvěřitelné. Stačilo jen pár návrhů, pár představ, které jsem jen tak utrousil a už víš, že žiju. A když si pomyslím, že jsi kdysi koukal na policii z patra. Překvapilo by tě, jak je tvůj manžel sebejistý. Dneska jsem za Heidricha vyřešil problém. Vypadalo to, že za všechno to rozbitý sklo budou muset zaplatit německé pojišťovny. A tak jsem navrhl, ať tedy zaplatí a vláda ať ty peníze skonfiskuje na základě toho, že to vyprovokovali Židi. Ale vždy to tak bylo, nebo ne? Ano, to samozřejmě. Dejte tatínkovi pusu na dobrou noc. Voníte jako kytičky, děti. Já nejsem kytička. Ale jsi milounkej jako maminka. Tati, proč tak všichni nenávidějí Židy? Protože zabili Krista, copak ses to neučila v nedělní škole? No tak, děti, jde se do postýlek. Eriku, nebuď dlouho vzhůru. Kdo to k nám může v tuhle hodinu jít? Já otevřu. Pane Dorfe. Doktor Weiss. Mohu dál. Pojďte. Omlouvám se. Bál jsem se, kdybych volal, že byste se mnou nechtěli. Ale já jsem vám přece říkal, abyste za mnou nechodil. Nemám se na koho obrátit. Pane Dorfe, jde o syna Karla. Zatkli ho. Nemáme žádné zprávy, kam ho poslali. Nic. V životě se o politiku nezajímal. Je to výtvarník. Já vám nemůžu pomoct. Co jsme vám udělali, jakého zločinu jsme se dopustili. Můj tchán je vyznamenaný veterán. Jeho domov, jeho krám vypálili. Moje rodina, moji synové se považují za Němce jako vy. Tato opatření nejsou namířena proti vám ani vaší rodině osobně. Tím to pro nás není snazší. Jsou součástí dlouhodobé politiky. K vašemu dobru stejně jako k našemu. Dobrá, ale ničí se přitom životy, hubí lidi. Proč pak? O tom se s váma nemůžu bavit. Pane Dorfe, prosím vás, máte vliv. Jste důstojník SS. Pomozte mému synovi. Já jsem vás včas varoval. Eriku, stalo se něco? Ne, mamila, hned jsem u tebe. Třeba to vaše žena pochopí, když se vcítí do mé situace. Ať si představí, že by se to stalo jejímu synovi. Dorfe, vždyť jste chodil do mé ordinace. Svěřil jste mi zdraví své ženy. Eriku. Je to doktor Weiss? A co tady chce? Něco kvůli synovi Karlovi. Chce, abys intervenoval? Ano. To je trapná situace. Řekni mu, aby šel pryč. Ať vypadne. Nemůžeš ohrožovat svou kariéru. Řekni mu, že mu pomoc odmítáš. To už jsem mu řekl.
Nemůžu vám pomoct. Třeba by vaši nadřízení, kdybyste se zmínili, jen abychom věděli, kde je. Nejde to. A jak bychom dosáhli jeho propuštění. Dobrou noc. Teď drž, synku. Bude to chviličku bolet, ale jenom chviličku. Drž. Máš ji ošklivě vymknutou. Prosím vás, mám tady pacienta. Přistěhovalecký úřad. Posílá vás doktor Dorf? Žádného pana Dorfa neznám. Vy jste pan doktor Weiss z Grolinštrasse 22, narozený ve Varšavě, Polsko? Jste tu na zvláštní povolení? Ano. Vydali rozkaz k vaší deportaci do Polska. Dostate se zítra v 6 hodin večer na Anhaltské nádraží s jídlem na jeden den a jedním kufrem. A má žena a mé děti? Rozkaz se týká jenom vás a tohle dáte zítra příslušnému činiteli. Drž, synku, drž. Hned to bude. Goldberg Moritz, Palmziel 34, Berlín. Jméno kurvy, která tě porodila. Moje matka nebyla kurva. Všechny židovky jsou kurvy. Jméno kurvy, která tě porodila. Není kurva. Jméno, adresa, zaměstnání. Weiss, Karel. Valonakstrasse 12. Berlín. Jsem výtvarník. Jeden z těch prolhaných židovských karikaturistů Weissi, co malují bolševický propagandistický obrázky? Tady stojí, že tě jeden člen strany udal jako komunistu. Jsem jenom reklamní výtvarník. Kdo mě mohl něco takového říct? Povídej na otázky! Jméno kurvy, která tě porodila. Kdo mě mohl udat? Povídám. Jméno kurvy, která tě porodila. Moje matka není žádná kurva. Neslyším tě. Jméno ty kurvy. Berta. Berta. Palicová Weissová. A pasák, který obskočil? Doktor Josef Weiss. A co zpravedl, že tě poslali do Buchenwaldu? Já nic, vůbec nic. Zkus to znova. Řekni mi, co jsi provedl. Nic jsem neprovedl. Pomodleme se, krátce a tiše, za děti Abrahamovi. Venku hoří synagoga, která je, jako tenhle kostel, domem božím. V mnoha domech se rozšiřují paličské listy, které nás varují, že když budeme sentimentální vůči židům, tak se dopustíme zrady. Tenhle ten kostel, tenhle kněz se budou za židy modlit. Pomodleme se za všechny oběti. Za všechny, před nimiž je strašlivé utrpení. Za všechny nevinné. Starý blázen, pojďme. Otec Lichtenberg? Ano. Mé jméno je Erik Dorf.
Rickdorf. Od bezpečnosti? S velkým zájmem jsem vyslechl vaše kázání. Co jste se z něj naučil, synu? Že jste laskavý člověk, ale špatně informovaný. Já vím, co se děje se Židy. Otče, papež Pius uzavřel s Hitlerem konkordát. Vatikán nás považuje za poslední baštu mezi křesťanskou Evropou a bolševismem. To ještě neospravedlňuje mučení nevinných. Nikdo nikoho nemučí. Viděl jsem, jak na ulici bijou Židy, jak je bezdůvodně posílají do vězení. To jsou nepřátelé říše, jsme ve válce, otče. Ve válce proti ozbrojeným nepřátelům nebo proti bezbraným Židům? Otče, doporučuji vám, abyste byl ve svých poznámkách zdrženlivější. Budu se řídit svým svědomím. Nenechte se jim zavést na cestí. Jistě víte, že všechny vedoucí osobnosti církve podporují naší politiku. Pak musím rozlišovat mezi tím, co křesťanství doopravdy učí, a mezi tím, jak se někteří tomu učení zpronevěřují. Takový inteligentní mladý muž. Náš příspěvek k nové době. Zvláštní deportační vlak k polským hranicím odjíždí za 5 minut. Všichni cestující musí být označeni písmenem J. Berto, jestli budeš plakat, budu se zlobit. Já nepláču, Josef. Budeš nám strašně chybět. Možná, že je to to nejlepší, co nás mohlo potkat. Můj bratr Mojžíš mi přijde naproti, dostanu práci. Až pustí Karla, můžete přijet. Josefe, já pojedu s tebou. Ne, Berto, děti tě potřebují. Teď se musíte snažit s Ingou dostat Karla ven z vězení. Josefe, proč nás to všecko potkalo? My za to přece nemůžeme. Ale začínám už mít lepší pocit. Tahle věc nám otevřela oči. Já vás přemluvila, abyste tu zůstal. Ach, to si celá ty. Nezačínejme s tím zase. Měla bys prodat byt i kliniku a najít si něco menšího. A ty zase nechoď v noci ke každému pacientovi a ber si vysoké boty, když bude pršet nebo sněžit. Polsku je strašně vlhko. Ale klavír prodat nesmíš. Anna musí brát hodiny dál. Postupujte spořádaně. Ano, Rudy. Rozlučte se s tatím. Ach, tati. My za tebou přijedeme. Strýček Mojžíš nám sežene byt a ty budeš zase pracovat. Ano, samozřejmě to víš, ale zatím se musíte starat o dědečka, babičku a Karla. Já budu v pořádku, neboj se. Nezanedbávej hudbu, ano, a pomáhej mamince. Rudy. Rudy. Ty bys se měl vrátit do školy. Život není jenom samý fotbal, musíš se připravovat na nějaké povolání. Já vím, tati. Zkusím to znovu. No. Dokud se navzájem milujeme, tak nás nemůžou porazit. Vzpomeň si na svou latinu, Berto. Amore vincit omnia. Láska všechno přemůže. Zvláštní deportační vlak k polským hranicím odjede za několik okamžiků. U hlavního vchodu každý dostane do původního listu razítko. Doklady budou kontrolovat ve vlaku. Pasažéry bez deportačního příkazu z vlaku vysadí. Rodiny deportovaných musí zůstat před hlavním vchodem. Každý cestující si může vzít do vlaku jen jedno zavazadlo. Běžte za strážnými do vlaku. Hej, doktore Weissi. Pane Levy. Vy taky, no zřejmě nás dostali skoro všechny. Znáte se s mou ženou? Dobrý den. Vidíš, Berto? Jsem jediný doktor, kterého deportují i s klientelou. Písmene A až do G nastoupí do vlaku vchodem číslo 3. H až M vchodem číslo 4. N až S vchodem číslo 5. T až Z vchodem číslo 6. Měli jsme utíct. Se mnou tohle neudělají. Jo, ty si jen tak nedáš. Co budeš dělat, až pro tebe přijdou? Jako přišli pro Karla a pro tatínka. Budu bojovat. Pojďte, děti.
Posaď se tam k tomu stolu. Dobrý tro, já jsem Weinberg z Brem. Weiss z Berlína. Buď rád, že jsi v teple, venku bys brzo zmrzl. Jsi krejčí? Výtvarník, navrhl jsem pár textilních vzorků, tak mě přidělili sem to krejčovné. Poslyš, dostane se někdo odsud? Dobráce, žádný řeči, jen ho zaučuju. Přišívej tady tyhle na levou stranu. Aspoň se něco dozvíš o svých spoluvězních. Červený trojúhelník, politický vězeň. To znamená každý, kdo s nima nesouhlasí. Zelený, obyčejný zločinec. Může to být i nějaký vtip na Hitlera. Fialovej, Jehovovi svědci. Černej, to, čemu říkají nestálí živlí, tuláci a tak. Růžovej, homosexuálové. Hnědej je pro cikány. Cikáni? Buchenwaldu je jich plno. Strážní se z nich můžou zjančit. Včera pochovali dva cikány zaživa. Když je vyhrabali, vyselí jim jazyky z pusy jako klobásy. Pro koho jsou tyhle, vím? To snad víme všichni, ne? A tyhle? Idioti, slabomyslní, debilové. A co ti provedli? Nepotřební. Měl bys vidět, když se do nich strážní pustějí, posmívají se jim, klučou je. Weinbergu, to je k nevíře. K nevíře? Je tady barák, kam ty blbce, blázni, slabomyslní, mrzáky odvádějí a vraždí plynem. Plynem? Míň řečí a víc práce. To není z desky, je tu půl berlínský filharmonie. Židi. Diatermie, vyšetřovací stůl, autokláve, léky. To už je všechno, doktore. Ordinace, garáž, domovní dveře, zadní vchod. Jste velmi laskavá, paní Weissová. To nemůžu říct o vašich lidech. Omlouvám se za to, jak to bylo provedeno. Znal jsem vašeho manžela jako lékaře. Ano. Ještě než ho vyhodili z ústřední nemocnice? Jiná doba, jiné zvyky, paní Weissová. A jak to bude s tím odškodným, co máme dostat? Strana váš případ zkoumá. Budeme na téhle adrese, u Helmsových, pokud budete mít zprávu. Žádná nebude. Ukradli tatínkovi ordinaci i náš dům. Pojďme, mami. Okamžik, Rudy. Mami, můžeme si sebou vzít klavír? Možná později, ano. Nebudeme mít moc místa. Teď už opravdu musíme jít. Já vím. Pojďme si zahrát Lorelei. Zpívali jsme ji na Karlově svatbě. Vzpomínáš? Mhm. Tak dobře. Rudy? Řekni dědečkovi a babičce, že už půjde. Ano, maminko. Babičko, dědečku, musíme už jít.
Dědečku. Vídeň. Kdo se ještě zmrzlino? Řekněte panu Eichmannovi, že děkujete. Děkuju, pane Eichmann. Mami, můžem se svíst na kolotoči? Bojím se, aby se vám ta zmrzlina a cukroví nepomíchaly v žaludku. Miláčku, když se jim udělá zle, tak jim kolega obstará doktora. Mám s nimi jít já, Marto? Ne, já půjdu. Budu se jen dívat, můj ubohý žaludek by to nevydržel. Omluvte mě. Jistě. Mami, pojď už! Má šelest na srdci. Snadno se unaví, ale jinak je v pořádku. Rozkošná. Dělá mi moc dobře, když můžu někomu z Berlína vyložit, jak postupuju. Organizaci dopravy, uskladňování věcí a metody. Když teď máme Československo, budeme si muset poradit s dalším 250 000 Židů. Říká se, že jste člověk, který dosáhne svého bez protestu. To je otázka organizace. A jak s námi židovští předáci spolupracují? Mouchy se dají na med, ne na česnek. To je jedna věc. A druhá, že poslouchám všechny rozkazy. Bon soldat. Umíte francouzsky, že? Ano. Jak to víte? Viděl jsem vaše papíry. Mám přístup k záznamu všech. Váš otec, Klaus Dorf, byl pekař. Zemřel v roce 1933. Sebevražda, zastřelil se. Byl to socialista. A to jsem blázen. Na to si zvyknete, Dorfe. Špion proti špionovi, jinak bychom nepřežili. Jenže já takhle přežít nemíním. A jak? Tím, že budu plnit příkazy jako vy. Výborně. Ale je dobře vědět o svých slabých místech. I Heydrich má své problémy. Říká se, že má v rodokmenu Žida. Já tomu nevěřím. Obrátil se na soud, aby ty zvěsti zarazil. V jeho minulosti něco smrdí. Nebo se to aspoň říká? To by mě zajímalo, co se říká o mně. Pracovitý, inteligentní pobočník šefa Gestapa a Sicherheitsdienstu. Heydrichova memoranda jsou od vašeho příchodu rozhodně čitelnější. Přesídlení, přemístění, přehodnocení židovského problému. Nádherná synonyma pro vyhazov Židů a pro zabrání jejich majetku. Vždycky mě velmi potěší, když něčím pobavím kolegu důstojníka. Já jsem vás přivedl z míry, že? Nedělám si starosti. Taky nemusíte. Heydricha se bojí všichni. Himmler, Göring, Goebbels. Myslím, že někdy i sám vůdce. Heydrich má materiály na každého. Mami, já chci ještě jezdit. Já taky. Ach, toho vzrušení je až příliš. Pro ně i pro mě. Marto, myslím, že půjdeme do hotelu a odpočineme si. Můžeme se ještě svíst na kolotoči? Ne, Petře. Opravdu chcete jít ještě jednou? Ano. Tak půjdu s nimi. Děkuju. Nevím, jak vám poděkovat. Je to tak nádherný den. Nikdy na něj nezapomenu. Líbil se mi stejně jako vám. Váš manžel je šťastný člověk. Já vím. Dostal se ve svém povolání tak daleko, že mu důvěřuje pan Heydrich i vy. Mám teď na mysli jeho ženu, jeho krásné děti. V tom je pravý smysl Německa. Domov. Rodina, čest. A když si vzpomenu, jak jsem ho musela nutit, aby se zařadil. Dneska je jiný. Jako my všichni, co jsme se zařadili. Na zdraví nás všech. Zvláště našich dětí. Mami! Mami! Mami!
Německo-polské hranice. Zavazadla. Všechno z kapes ven. Z Německa smíte vyvést jen 10 marek. Okrádali jste německý lid, židáci, a tak ty peníze zabavujem. Obyčejný zloděj. To jsou všechny peníze? Dobrá. Co je tohle? Dárek od mé ženy k promoci. Těm polským prasatům to nic neřekne. Co ty vědí o doktorech? No tak pohyb! Rychle, pospěšte si! Rodiny zůstanou pohromadě! Pohyb, pohyb! A nemluvit! Vy tu máte příbuzný? Ano, psal jsem bratrovi. Je lékárník ve Varšavě. Já ani má žena, tu nikoho nemáme. Připravte si dokumenty. Váš pás. No, tak dobrá. Tak rychle, rychle. No, postupujte, postupujte. Upředu, upředu. No, rychle, rychle, rychle. No, tak to ne. Tak si tady. Jo, Mojžíši. A jakou jsi měl cestu? No, nebyl to zrovna Orient Express, několikrát nás odklonili. To ten prach. Klidmo, Kaskal. Moc si toho v tom dopise nenapsal. Slyšeli jsme ošklivý zprávy. Karel je ještě ve vězení. Ani nám neřekli, kde je. Já vím. Máš zprávy od Berty? Ty mi něco tajíš, Mojžíši. Bertě se včera večer podařilo zatelefonovat. No? Palicovi jsou mrtví. Spáchali sebevraždu, starouškové. Ach, můj bože. A co říkala Bert? Říkala, že zemřeli klidně. Mrzí mě, že jsem to zrovna já, kdo ti to musel říct. Ten starý dobrý pán. Tak hrdý na to, že je Němec. A ta jemná stará dáma. Oni jim všechno vzali, Mojžíš. Slyšel jsem ale, že se to má zlepšovat. Postupně přestanou Židy pronásledovat a nakonec otevřou i všechny věznice. Ale teď se mnou pojedeš do Varšavy, ne? Obstaral jsem ti tam práci v nemocnici a u nás máš pokoj pro sebe, jestli ti ale nebude vadit, že bydlíš nad lékárnou. Nádraží tady odtud naštěstí není moc daleko. Pohodlně chytneme vlak do Varšavy a mám sebou obě pro dva. Jako za starých časů. Pamatuješ, jak jsme chodili na ryby? A moc jsme toho nechytli, ale sendvič mu jsme snědli hory. Doktore, my jsme to slyšeli. Upřímnou soustrast. Znal jsem pana Palice, byl to gentleman. Děkuju, pane Lévy. To je můj bratr Mojžíš. Tohle je můj pacient, pan Lévy. A jeho žena. Hezký místo pro setkání Židů mezi Německem a Polskem. Silnice není značená, kilometrovníky, ale antisemitismem. Doktore, tak mě napadlo, nemáme se ženou kam jít, všichni naši příbuzní jsou mrtví, vadilo by vám, kdybychom jeli s váma. O nic nežebráme, jsem typograf, ale bylo by hezký, kdyby jsme mohli být mezi lidma, který známe. No, Varšava žádný ráj není. Ráje jsme se už dávno vzdali. Spokojíme se s postelí a šálkem čaje. Samozřejmě, musíte rozhodně s námi. Jen pojďte. Smím vám pomoct s tím zavazadlem? Pěkně těžký.